chtěli stvořit něco, co bude hodně růst a mít hodně masa. A ty zvířata pak tím trpějí, že jo, stlačují jim to orgány, trpějí na ty nohy, klouby, mají problémy hrozný. Pak ty tělíčka jim narostou úplně strašně velký, sotva je unesou a většinou to skončí tak, že buď to umřou na nějaký infarkt, a nebo je ty nožičky přestanou nosit, že jo. Jako brojlera v podstatě nemá, jako nechci říct, že nemá smysl zachraňovat, ale to jsou zvířata, které jako neskutečně trpí každou minutu svého života. Ostatní ty veterináři jako v okolí takhle, tak spíš jako zabijte ho a netrapte ho a to už jako si nic neuděláte a ještě se nám jako trošku posmívali. Já si myslím, že každý život je prostě drahocenný a dokavať to bude možný a ty zvířata ho budou žít plnohodnotně, tak si myslím, že si to zaslouží v té dílce, v jaká jim je určena. Tělo je neudrží, takže se jim začnou lámat nohy, začnou, což jsou vlastně zlomeniny, které jako nejdou nějak jako vyléčit a to tělo prostě ty nožičky neudrží. Takže jakoby svým způsobem celý život je pro ně utrpení a my jim nedokážeme nějak pomoct. Takže to je jeden z důvodů, proč tady žádný brojlery nemáme.